Lidi, ahoj, ahoj, lidi, čau, čau, jsem tady, já Rajem, oh yeah. A lidi, jdeme dát wrestling game, já jsem Rajem, jdeme. A jdeme za hrdinou Ctiradem, hrdina Ctirad na nás už čeká ve hře Shadow Warrior, Returns, Shadow Warrior prostě, tady to novodobí, poslední díl Shadow Warriora. Je to teďkon, co jdu zase hrát a proto lidi musíme jít teď do hry. Hra se načte, brzo už to bude. A tak než to načte, tak můžem si ještě říct, no. V poslední době máme zatím prázdniny, ano. A tak asi, co tak dělám mimo hraní hry Shadow Warrior, že dělám průchod skrz, tak nějak prostě chci dělat album Abstract Lowering, ale ty si jdeme věnovat hry Shadow Warrior Abstract Lowering album, budu muset nechat momentálně teďkon tak trošku na potom a prostě s tím teď nebudu moc nic nějak dělat, ale nějaké měli nějaké krásné dvě šipky, o, to je právě nějaký obličej, takhle jako z toho. Tak, ale tady správně tady se ten vzoreček jako by, jo jasně, to je jako nasprojované tu šablonu, jo, že to, tady ten kov, že to, jako by to označuje nějak, co v tom je, tady v tomhletom barelu, a to je to šablonu tak hezky nasprojované. Takže teď jinak, já bych se zabýval většině architekturou hry, architektura hry mě baví. Já jsem někdy právě tím jakoby jako archeolog trošku, zkoumám vždycky ty architektury hry třeba. Ale jdeme teďkon už bojovat přímo proti příšerám, jdeme teď. Takže jdeme na věc. Tak, on je tam teďkon zase stojí ten ďábel, jasně, takže. Takže jdeme se s ním poradit nějak a já jdu prozkoumat tady hlavně tady ty části, jakoby jestli tady někde něco, co má s obsahem munici, takže bych nějakou sebral a jasně, ty tady do toho ještě, vidíte tady tu stage, jak je to udělané, že je tady v Shadow Warriorovi, je to prostě udělané tak, že možná chce jakoby toho ten ďábel stáhnout. Já musím utéct, ale to tady uděláme, takže tady navíc ještě padají meteority, tady jako nějaké dělobuchy prostě ze zhora, jo, že padají prostě. To se jen zasekuju, prostě se zasekuju, jo, ale to ještě hoří, no tak nepíšeme, ale tak to. Jdeme nakoupit aspoň munici asi. Asi jo, tady jdeme nakoupit munici, rychlý obchod tady. Munition. A správně jdeme nakupovat weapons, to jdeme nakupovat, to je důležité. A tak do brokovnice, a já jsem to vymyslel lidi, budu tu brokovnici vylepšovat, nebudu vylepšovat, tady tu kuši nějakými výbušnými sticky bombs, nebudu tam přidávat, už mám 2300 na vylepšení jinak, ale budu vylepšovat brokovnici a přidám quad pack. A ten quad pack já právě chci, protože střílí ty ještě dva barely na jednou, tady co přijá. Ještě dva navíc a to pak střílí čtyři střely, tam jdou potom nabít, takže střílí čtyřikrát bez nabíjení. No a prostě pak ještě teď, pardon, tady tím Firestormem, to pak jakoby on vystřelí všechny ty čtyři náboje najednou, tak tam mělo být, a on má teď plno náboje, dobrý, takže. Takže plno nábojů. Já už potřebuji nějaký barel, musím se to přijat, ale. Tak. Gremon je zničen teďka naspoň, jasně. A teď už tady na řadě zase opět tady ten Víkoslav, jasně. Víkoslav je tady tedy. Oh no. Víkoslav. Tak tady musím vždycky běžet, tak to střelu. No a teďkon, do prčí.
Nemůže střelit jakoby tím okýnkem, že on tam jde střelit, on se na chvilku jakoby ochomítá prostě a točí se na místě, že prostě nemůže nic dělat, jak nějaká labuť tam točí prostě. Jdeme, titry, ještě, poničí, démon, co rozhodu, hele, on právě jako to, má tady jak dementě. Démon vypadá tak dementně. A já ničím tedy Shadow Warriorovi ještě další démony. A to není tak víc. Dobrý, já nevím ničím tady toho, ne? Trošku. Vidíte jo, jak se jako by tady Japonci vidíte tady v této hře. To tak trochu vychází, že oni byli nejvíc ve styku, jakoby, ne prostě, že kolikrát, ale prostě ve styku, jakoby se zvířaty. A jde o to, že takhle se zvířata, jakoby oni mají v té mytologii tedy, jakoby v té transcendenci tedy zároveň, jakoby, často vidět a prostě oni jak, jakoby, samozřejmě mimo tedy, jakoby těch zahrad různých a takových těch, jakoby těch různých jiných složitých architektů, samozřejmě, kteří oni tedy, jakoby proto vybudovali samozřejmě, no, jenom proto, že jo, prostě, já znamená, jako proto, že třeba transcendenci, třeba používali, ale pokud se zničí ty démony, jakoby je zničen, a já potřebuji, jo, já jsem to udělal takhle, tak. Dám TD dvakrát, to je tedy tlačítko doprava a potom zmáčknu pro tlačítko myši. To je tedy tlačítko doprava a tady ta hlava, tady ta hlava, hej, kde je ta hlava? Chci hlavu, kde tady je? Mám hlavu na svém místě, ano, a jdeme teď dívat trošku hlavy, hlavy demonické proti demonům. Tak mám jak nějaký poruch chcánek, nějaký poruch chcánek, třeba tam používá svítící chcánky. Z hlavy. Demonu jsou akčně zvolčípa nebo nějaké smrtonocné proudy. To je hasič, ty hasič. Já teďka zničím tady tu hlavu, jsem tady tohle demona. Ano, nešla zrovna. Taky nějaká svítící vámi. To nesmí chybět na nějaké party, pane bože. Tady tyhle ty úžasné. Taky on zase to srdce nemohl jakoby jak chytit, no. Konečně. Takže menší podvod nastává, ano, ale má. No, jasně. Dovlečíme. Když po té stránce, jakoby, že já jsem chtěl jakoby nějaký raketomet, tak v podstatě, kdybych to tak vzal, oni vlastně, jakoby, řekněme za to, jakoby snad by se dalo říct, že prostě oni jakoby ty granáty by tykon proti těm jakým démonům účinkovali velice snadno ten, já. A zase na druhou stranu, pokud bych mu dal zásah samozřejmě čtyřmi barely najednou, tak myslím, že tím bych ho tady hodně vyřídil. A asi proto si nebudu nic slibovat, to bude fungovat nějaká kuše, co bude na granáty a prostě vyřešit, jestli to mi je v lepším rukovnice. A to mi přijde tady za poslední řešení, jako velké slušší řešení, no, takže. A ten meč, no, to prostě, jak jsem říkal, ono jde o to, že jakoby ten hlína prostě velice snadno může prostě jakoby bojovat tím mečem, že se tím mečem jakoby vybaví hráč a když má přidané tedy ty účinné schopnosti na meč, tak pak snadno se tím mečem ničí, ty nepřátelé. A vidíte, snadno říkám, že přicházím prostě s brokovnicí a kryse. A horší je, že když tady takhle ty dva démoni, tak samozřejmě ten výbuch, který to kuší, ten by způsobil jakoby celkem solidní plošnou škodu a on by tedy ničil barva, ale v tom rozpadu té brokovnice já se nechám překvapit tedy, jak to bude o tom tady jako nějak vypadat. Tak, tady karička, ne. A když to bude tedy vypadat, no dobře, tak to budu používat, jasně, ale prostě už zase nebudu nějak vracet, dobrý, nechám to prostě. A tady ta brokovnice se používá na blízko, samozřejmě. Úplně spočívá, že se brokovnicí, no možná,
ve srovnání s tou kuší, když ta kuše jde používat jakoby na dálku, že tam ty granáty vrhne a tam působí tedy to solidní poškození, no tak vlastně v podstatě on jakoby nemusí k ním přibíhat, takže ta kuše je tím zase jakoby tak výhodná, jo, že on prostě nemusí utočit na blízko a přibližovat se k těmhle mrzákům prostě, jo, a tak nevím, že jakoby si dohří, že takhle po té stránce jakoby, rozumíte mi, jakoby prostě v dnešní době to třeba asi nepoužívají, já nevím, co je za ta nějaká bojová umění nebo co v dnešní době, ale prostě kdyby tedy brokovnice nahradila jakoby katanu, že by na blízko použila brokovnici a měli by nějaké exploziva prostě a tak by byli chráněni, že by mohli tak prostě machinovat ty výbušné, protože jsme na blízko, tak to je myslím ve Fallout Tactics, no, tam je to nějak udělané, že samozřejmě hra Fallout Tactics. To tady teďko nemusíme jak snad dále přibližovat, a i pak budu hrát v budoucnu, ale jako jde tedy jakoby fakt to, že prostě tam nějaký démon. Já budu hrát tak jo, a že se odnou zemové zbraně, tam je myslím nějaká ta zbraň, která umožňuje pěstní útok a má tam nějakou kulku ještě, aby prorážela tedy třeba pancíř. Tak to je velice zajímavé. Takže zbraně tedy z Fallout Tactics se díko nějak snad nebudu řešit a celkem za to se jmenovat Stronnému prachu Shadow Warriorovi jo, tak a proto jsem se tady stejně nedostal, no dobrý. Pro sošku. Sošku jsem chtěl, protože tady ta má soška, samozřejmě tady ta nějak zvláštní význam nemáš na to, že prostě tedy dokáže hráči přidat slušný obnos tedy. Ale jak se k něm někde nějak dostat tedy, tak já nevím, jestli je tady někde nějaká možnost tomu otevírat dveře, pane bože, nebo co tam dělat, ale prostě no, jinak peníze jdou získávat ještě jinak tady, samozřejmě. A já teďko díky tomu, že prostě, ale jaký krystal, jaký krystal. A že prostě hrdina je tedy sběrač peněz, má tedy tu schopnost Richmana. Jako skill to má, no pasivní samozřejmě, a tak on takhle dokáže nacházet tak jako by slušné obnosy, ale tady jsem se chtěl dostat aspoň, to nevím jak, tady, ne počkej, ale ono by to možná šlo otevřít, ne, ty dveře, nejde to. Jak by to mohlo být udělané, že by se tam dalo nějak dostat, tady do těch dveří. No nic, já to tyko musím nechat. Já to teďko musím nechat, budeme řešit nějaké jiné věci. Tak s obnosy na nakupování zbraní, na tom tady hrdina zatím ještě prabíně, protože tady jako peníze prostě, no. Jakoby má, ale máš ještě málo, ale nachází jich také málo a to je špatné. Málo peněz bohužel z těch věcí, takže malý tady Richman na to nějak nestačí. A nevím, jestli by se platil tedy dostat se nějak jakoby k té sošce samozřejmě a sebrat jí. Ale pokud to nějaký ten secret place a teď prostě se tam nejde dostat, je tam nějak naznačený, ale ta cesta je třeba těžká na nádění, tak jsme jasně nic dělat. Ničíme démony. Kdyby se granátomet úplně hodil. Není to nablízko. No, nablízko nejde používat granátomet samozřejmě vůbec. To tam démoni jako se v podstatě dokáží připlést nebo tam skočit a být jako tím otravní, že ano? Že on prostě jakoby, tak by v případě prostě dokáží toho hrdinu jakoby zranit prostě. To je demence, pane bože. Já jsem to mačkal dvakrát, pane bože. Ach jo. Prostě mi jako nešlo se vylečit, no, tak jako. Je to úplný kolaps hry prostě, je to kolaps prostě, demence, je to demence a nedá se s ním nic dělat prostě. Je totálně dementní, tady tím, jak je to vytvořené a já jdu přijat tu sílu tedy aspoň. A tady bylo to Powers, co hrdina získává tam ten Key Crystal, tady ho má. A já tady přidám poslední věc.
A Kissy Rounds a Death Blocking Damage from All Directions, že ono to blokuje damage jakoby ze všech těch směrů, tady Dragon Embrand. Dragon Endurance with a deeper understanding of key is impossible to block all types of attacks. Is possible to block all types of attacks, takže on takhle jako vyblokuje všechny ty útoky. A tady, no to je všechno tady k tomu Dragon Scales, že ano, že ty Dragon Scales tady prostě takhle jakoby tady tím ještě vylepším. Requires Dragon's Endurance, musím říct pořídit Dragon's Endurance, takže tam je pořídit Dragon's Endurance, tak. A teď to umí, a teď umí Dragon Endurance a pak budu přidávat tu Dragon Endurance, takže na to budu muset ještě chvilku počkat, ano. A tak to nevadí. A tady by byla, ono by samozřejmě šlo dělat nějaké ty granátometné útoky, tedy i tím mečem, ale že by to byly nějaké ty explozivní nebo výbušné, tady ten Shockwave, ten se dá pak samozřejmě nějaké jakoby vylepšit. A tady tohle to si můžete pak přečíst, když si zastavíte obrazovku, tak si to přečtěte třeba tady tyhle ty. A já jsem tady ukazoval jenom, že vás to musíte nějak postupně, nebo třeba vás to nějak povede, třeba to sněhnete, ale prostě tady je tady ten Tiger's Roar. No, co to mí? Knox se dává enemies informit. Jo, takže on jako vystrazí na zem. A to je potřeba tady k tomu ta kombinace a teď to jde pak ulepšovat. Že to podloužení, to sražení na zem, a tady je toho spousta samozřejmě, ale jinak tady ten flux, tady ta vodní past, ta se mi líbila, ta vodní past právě. Tady ta water trap a... A to je effect on non-trained enemies, jako nepřátelé, kteří nejsou na dálku. Pokud 20 metrů na 4 sekundy. A nevím, co bych na tom dělal, zkusil bych to. Tak jo, tady. By meditating over calm water, that stands. Já takže on jakoby nějak jakoby tady tím dokáže. No jasně. Prostě. Aspoň modlím se na to, trvajte. A myslím, že už jsem tady ty dvě věci, jo, Shockwave a Flux a tady Healing a Protection to hrně má. Takže on je tím vybavená, tady můžete vidět právě, jak je jakoby potetovaný, že tady tohle tetování to má prostě za to jako, no, je takhle vidět, to umí prostě, že jo, ale prostě tady ten ještě chybí ten Dragon Embrance, no, ale ten tam brzo bude mít. A detail je ten, že ono jakoby takhle z toho hrdinu snad nejde potetovat celá, že by šel potetovat jakoby celý od hlavy k patě. Že by byl jak nějaký démon, jo, prostě. Ještě bychom tady mohli udělat tak jako ty implantáty pod kůži, jako prostě třeba nějaké ty dražší šupiny, nebo tu kůži jako doříznout, ještě jasně jazyk jako ať může překřížit třeba, že jo. A nebo... nějaké ty, a jasně pod kůži přímo jako nějaké takové ty, co vyčnívají, že ano, nějaké ty, co vyčnívají prostě, že by měl někde. Ale to samozřejmě pak, já vím, že by to byly nějaké ty namontovávací, nebo vlastně, protože to je nemohl nosit žádné tričko nic, jo. Vždyť hrdina v té hře má ten svůj suit, jako ten kabát prostě, že tam má ten oblek, který. A weapons, kolik má teď peněz, 1500. Tak možná bych udělal to, že ještě skills zkusím, jestli tady bude něco. Ano, jeden bot může přidávat, takže jdeme trošku poškádlovat tady Godslayer 2. Dobře, takže jdeme tady hrdinu vylepšit proti velkým démonům tedy. Takže velké démony, teď bude porážet daleko snazej, ale to bude zrovna teď potřebovat asi. A je počkat, weapons. Takže nakoupíme trošku náboje asi, ale možná double shot clips. Ale teď to bych vylepšil, double shot clips nebo loading two shot at once. A s loading tam, takže tady tím on jakoby dokáže zpomalovat ten čas nabíjení. A já jsem ještě...
No prostě tu kuši, asi ty granáty, no. A co je zde? A teď tím hot left mouse button to charge and thrust to fire, on ti dokáže jakoby to natáhnout a střelit, jakoby že to natáhne a střelit, tedy kuši, jako dokáže tak používat, že to tak jakoby tak natáhne a že to je účinnější asi, když se natáhne, no ale. A teď to povede více těch šipek. Tak budeme trošku trápit asi nepřátelé tím granátometem. A bude to asi lepší než tady ta brokovnice. Já zatím více musím si další nějaké zbraně, nevím, jestli tady nějaké další budou, ale ta hlava, jako jak má tu hlavu, tak se nějak vylepšovat snad nejde. Není tady nic ohledně té hlavy, že by to šlo nějak upravit. A možná, když jsem vylepšoval ten revolver, já jsem jakoby... jakoby nic, žádnou z těch zbraní nějak jakoby kromě toho revolveru nevylepšoval, to jsem kupoval jenom náboje, tady si zbraní nemám vylepšenou, žádnou tady vůbec nějak. A nedrcuka, to je tady ta nedrcuka, že to je ten meč, že má jako vlastnost, tady to není ukázané, co to je, ale tady to umí. Aha, takže tady tímhle tím, jako tady to magical power, že to je zvýšená ta damage té zbraně o 20%, že jak tam získala tu zbraň, tak tím dosáhla toho vylepšení. Já nevím, jak dlouho bude ještě trvat tady tohleto, ale dobře, takže já jdu vylepšit za 1000 revolver, takže tykon má takhle hry nějak krásně vylepšený a nakoupím do něj hodně nábojů. No, myslím si, že teďkom by ta zbraň tady tam měla stát trošku za to. Takže jdeme revolverovat. Rukovnici jako dokáže používat, ale když se někomu vezmu jako ten revolver, když se revolver to použije proti nepřátelům, tak... to ničí jakoby krásně, jo, prostě. A pojďme tady hodně těch náborů už. A tím pádem mě tady solidně vyřizuje, navíc je ten revolver celkem solidní, ale ještě jsem tady revolver nikdy jak neníčil toho Blackého démona, já samozřejmě jakoby s tím bonusem, který má teď konec hrdina, že dokáže snadno ničit teď ty nepřátelé, tak myslím, že teď by to mělo jít stát, já na tím velké nepřátelé dokáže ničit se na to neví. Takže ono by to samozřejmě tak jako by mělo jít, no. Takže ještě je to místo, že on by to mělo ničit snáze o 30%, samozřejmě. Když se to jakoby sečí ty hodnoty. Takže tím pádem to mě sami vyřídí, to nevíme. To je tedy lepší na maximum, ano. Akumulace pro to. Tak, to musím vyrazit, máme tu. A vezmu jednu zbraň, dobře. Jednu zbraň, jednu muzik. A máme to smetaj, krásně. Super. Revolver má hrdina vylepšený, ono jde jakoby do toho revolveru zase na druhou stranu najít jakoby spoustu těch nábojů a jde jim jakoby ušetřit, že oni ty náboje pro ten revolver to jsou snadno nalezitelné. Ježíš, má rozhodit, jak to toho ty demoni kopali, blbejci, pane blbej. Ještě. Ne, já nechci. Ježišmarja. Já mám konečně. Oni si ty demoni zase zahrávají a ničí se mezi sebou. Takže oni jakoby prostě tak, jak se ničí mezi sebou, tak... Vyvíjíš, co to je stále lepší, lepší. Tak vezmu hlavu, ne? Tak už je, počkej, hlavu, jo. Ale cajk, uděláme. Vyvíjeme zase na cajk. Myslím, že tady to bylo věci už na řešení, potíže zajímavé tady. A co je? Ještě nevíme. Můžu to zničit. Kde je tady zase? Takže tady ty poletaví tady budou trápit hry, no jasně. Takže jasně, nechápe na ním, ale...
ty na hrdinu létali, jo, že prostě dělají, že by se kamikaze ty útoky, tady tyhle ty letavci a tady tu hrdinu otravu. Jdeme, pojďte, to jsem použil hlavu. Ještě další. Tak to už je všechno. To zase tak horší nebylo. A... Karnička, jasně, tak ještě se mi někdy stává, že mi tam je zlobí, doufám, že nějakým updatem se to tady spraví. Takže jdeme teďko tady skrz. Takže. Tady samozřejmě by tedy šlo jakoby tedy pokračovat. Ale půjdeme ještě, ne? Půjdeme ještě. Takže půjdem. Takže zase můžu zlepšovat skilly. Asi bych vylepšoval ještě něco na získávání peněz. To rozhodně, to získávání peněz mi přijde tedy tak nějak nejlepší. Mít tedy pořádně vylepšené vybavení bych chtěl. A... Tady půjdem tedy tak. Takže jdu tady hledat nějaké to zdárné pokračování. Dveř nejdu ničit. Tak vybuchu tady. Ten... Hasicí přístroj rozpršovací, nebo co to bylo. A... No nic, tak jdeme hledat cestu. Pane bože, zase jak nějaký minotaur, který... Hrdina trošku bloudí, to je jako nějak minotaur v labirintu, nebo spíš, že hrdina ten hrubuje proti tomu minotauru v labirintu, ale... Takže jedna pečeť by byla tady a jdeme to držít. Jasně, takže takhle vidět, jak ona jakoby tam mizí ta pečeť, že ona se jakoby, tak jako rozáří a tak zmizí, ale... Skrz tady to nejde projít, skrz to pole, který tváří ta pečeť právě. Skrz to nejde jakoby projít. Trošku světla, to si uděláme. Tak, pohodí. Tady zase. Jasně. Takže hrdina by se pěkně náboje. Musí buchnout, to vykaze. Tak, pohodičky. Takhle. By to měl být už chvíli, jo, ale... Jasně, takže on tady jako... to je přesně ono, on tady nechá jakoby to vajíčko, že ano, ono to dělá jako to, že... No, jde to dostřelit a já už vidím teď, co to bylo, no, že to byla nějaká ta vajíčka, ono jde dostřelit ještě... Tady z toho ty zbytky, nebo co, nebo jak to je, počkat. Tak ty malé už mu nějak neublížují, dobře. Tak, teď... Mohli bychom jít třeba... Zase nějak hryší, že? Tak tady dolů půjdu. Zde to tady dole prozkoumat, jestli bude něco. Aha, takže pečeň by byla další. Skvěle. Pečeň jde zničit jinak než mečem tedy. Mečem, tak natáhneme právě na tu pecku, že ne? A teď dělá tady krásný ohňostroj, to ničím té pečeti, je to tady fakt zajímavé, no. Zvláštní, jak přistřel toho demona na dvě části. Vidujem asi správně, že už tady začal odbývat kamikadze. A chci vidět, jak naklade to vejíčko. Takže já jsem tam jakoby nějak vyvleje a prostě jakoby to věci nějak položí tam, ne? Já nevím, který z nich vybuchuje, jestli tedy to pokárání vajec nebo ten nepřítel přímo. Jestli vybuchuje tedy to vejce, když má v sobě, no, tak jako jo, jasně, on tam prostě nějak zvrátí ty vejce nebo co, prostě je tam tak pokládá, no.
Démon, kamikaze, já říkám kamikaze, že jsou podobní těm z Guns N' Zombies trošku, ne? Guns N' Zombies, tady poslední pečeť a musíme se povrátit tam k tomu, jak to tady to odemkne, tak tam se vrátit. A teď to prostě nedoseká, no. Takže meč. Je. Yeah. Tak, ohňostroj krásný. A co třeba... Tady zase na vytěz, takže jdeme. Ten granát mě by byl tady už, tady jsme to, tak této části hry tady naprosto upřesně. Vidíte, jak jsou demoni, se by nesnášený, ještě prostě než se by nějaký míč. Prostě. To právě smrtlo. Musím držet. Tak odstřelíme tady ten barel. A tam u toho, ale to já chci bouknout, to jsem chtěl bouknout. Ale, bouknu. Tak to nešlo. Já tady nalákám tu musu do tu. Slavota, tady další sud. Aha, protože ono má náboje, tak musím to jenom na misku jedině. A to nejdu tady, to nejdu, to nejdu. Zadat nějaké náboje a mezi tím tady pro nás tady nemá. A tak musím nějaké náboje nakoupit. A zase ničí demo na revolverem tady. Takže... Dáme to, jdeme. Pak děláme, Tak teď se budu s démonem navíc hledat, když teď za ním já, tak on si teď po změnu schovává mě, ty. A už tam někde páchá si vyvražu určitě. A on tady je. Tak to bylo přesně to, jak hrdina jakoby skáče, jo, takže prostě tady tenhle ten pád jakoby ten byl pro ně drastický. Tak jsem ho smrtl právě tím, jak tady jsem ho asi přístroji a já jsem mu ten asi přístroj rozstřelil. Tak, a už se mi daří tedy hrdinu úspěšně healovat, naučil jsem se kombinaci tedy, já to mačkám zlehka, ono to prostě je úplně zvláštní, jsem takový zvláštní pocit, jakoby to budu na poslední chvíli, ale jo, takhle, že je odemčená ta pečeť, takže jdeme teď řešit odemčenou pečeť. Takže musíme jít tady, kde se to odemklo. A já jsem to něco sbíral tedy, takže se podívat, jestli hrdina už nazbíral dostatek bodů pro ty karma points, jestli už nazbíral, že by se to podařilo odlepšit, no to je také nic, tak. Také nic. Takže teď už jenom najít co odemčení těch pečetí. Je to tady ty dveře otevřené. A to je tady najít. A to bylo tady, že jo, že tady to je týkon jako být nějak dál snad. To je už pohodně. Takže v vednách všechno nic není, je otevřený. A tady jdeme přeskákat tady to prostředí. Můžeme tady jít dál tady. Takže pohodně. Slyšel jsem nějaké ty demony, takže... Jasně, jsem zatím jenom tak hřbou, no.
A teď to je asi extrémista. Takže to budu muset vyřídit. Teď jsem tady svojím zapričal, tam co není. Zase udělám pečku. To je jako odpalovat pečinku, pane muži, nebo jak udělat z nich, jako by dělat z nich pečinku, no, tak je vůbec jako odpalovat. A já tak začínám koukat, jak, no možná, se ještě projít tady, jde. Tak tady znovu nech být nemohu tady. Já se budu chránit. A nevím, radši. To prostě nevíde, jako, no tak už šlo tam prostě, to byla nějaká moc silná damage na rně. Musím to vzít tady od znova, to byla velice silná damage. Ona prostě nechutná. O, tak to pozbíral tady něco málo té munice. Tak se podívat ještě, jestli bych nějakou munici pozbíral aspoň. A když jsem tady už proskoumal, tak mu tady nic není, no, bez tak, takže... Bez tak. Tak začíná to být tedy už nějaké slabé, ne, s tím municí. Takže já musím samozřejmě aspoň tak trochu spolehat na to, co se mi tady podaří pozbírat. Tady už se někdo dostal skrz. Jakoby ten démon, oni zatím hrdí ho takhle jako nechávají, ale já si to musím vypustit. Takže bydne nějaká tady. Peníze, a teď budeme tady prostě nechávat a to nic není. Tady. Jdu trochu poprskoumávat tady to prostředí. Už vidím, jak tady všechno zase vybuchuje. Já ty zase tady se necem, tady to jsou vlastně demoni, kteří si dokáží jakoby nějak se vyportovat od těmi více gardínovi, no jasně. A ty se právě ti problémují, oni dělají problém tady ti právě jak se k němu tak teleportují, takže já už tak začínám říkat, že pokud se k němu takhle teleportují a že ho tak otravují, tak to je nepříjemné, tak se nejde prostě nějak bránit a léčit tady. A já jdu tedy udělat to, že budu používat tady to pole a doufám, že to bude nějak hrdinu chránit. Ale jinak lidi, teďkon se tady s vámi pro teďkon se rozloučím. A tady tento díl zakončím. A budu pokračovat nějak tady dále v hraní příště. No, musím to připravit, jasně. Takže jdu chránit hrdinu, ale teď se něco učíme. Takže to zrovna nevyšlo. Takže lidi, já se s vámi musím raději prostě rozloučit. Takže jestli chcete, tak to video honete, dejte u něj třeba like. Dejte mi třeba komentář, podle toho, na co se cítíte. A prostě, když tak, dejte ještě odběr, mě nežděr, mému kanálu, přejte se k mým odběratelům. Já jich mám zatím 35, no a tak pojďte procházet se mnou prostě třeba temné hry, nebo hry o různých zlech. Tak se přijďte k mým odběratům. A samozřejmě, když třeba někam jdete, nebo jste třeba už prostě děláte něco jiného, třeba než si koukáte na let's play, tak si třeba pusťte moji hudbu, kterou skládám. A... Tak se mějte. Tak. Poradím taky tohle, prostě
opravdu extrémní. Zvrátím, že... na těch demonů. Bylo celý který, no, spíš těho léčil. Takže lidi, mějte se, hej.